Vítám vás u večerní meditace, která je zaměřená na naši intuici. Intuice je srdcem naší duše. Pohodlně se posaďte nebo položte. Spojuje nás vyšší inteligence, která nás chrání a vede. Je to něco, co my úplně nechápeme. A tahle ta síla ví, jak nás dostat někam, co musíme udělat, jak stišit mysl, položit si otázku a naslouchat našemu srdci. Dnešní meditace vás povede k tomu, abyste využili nekonečnou moudrost naší intuice a proměnili váš život jakýmsi magickým způsobem. Takže ještě jednou, najděte si pohodlnou pozici v sedě nebo v leže a až budete připraveni, zavřete si oči a zhluboka se nadechněte. A potom vydechněte všechno, co jste sebou nosili po celý den. Všechno, co už nepotřebujete, vydechněte ven. Právě teď a v tuto chvíli nastává nový okamžik a nechte všechno ostatní v minulosti a přeneste svoje vědomí do tohoto krásného okamžiku. S každým nádechem nosem sledujte svůj dech, jak se pohybuje přes vaše nosní dírky a pokračuje dolů do krku a do vašich plic. Jenom pozorujte, jak vzduch rozšiřuje a naplňuje celý váš hrudník. A s každým dalším výdechem se zaměřte na proud vzduchu, který vychází ven z vašeho těla. Několik okamžiků se zaměřte jenom na svůj dech a nechte svoje tělo úplně relaxovat. A kdykoliv si všimnete, že se vaše myšlenky zatoulají, vraťte se zpátky do přítomného okamžiku, do tady a teď. Vraťte se zpátky ke svému dechu a jenom ho pozorujte, každý nádech a výdech. Právě teď a v tuto chvíli jste v bezpečí a nikdo a nic vás nerozptiluje. Nyní půjdeme hlouběji do relaxace. Zaměřte svou pozornost na vaše nohy. Představte si, že teplá energie pomalinku přetéká přes vaše chodidla a stoupá přes vaše nohy. Jenom vnímejte, jak z vašich chodidel a potom i z celých nohou odchází veškeré napětí. Představte si energii, která stoupá z vašich noh až k vašemu trupu. Vnímejte, jak je vaše spodní část těla těžší a těžší. Jak energie vaším tělem stoupá, cítíte uvolnění žaludku, hrudníku, ramen, páží a krku. Představte si tuto energii, jako by to byla přikrývka, která vás právě teď objímá celé vaše tělo. Vnímejte celé vaše tělo, jak na něho působí gravitace a jako by se nořilo hlouběji do povrchu pod vámi, ať už je to podložka nebo postel. Pozorujte, jak energie stoupá dál a uvolňuje všechny svaly obličeje. Dovolte této energii, aby uvolnila veškeré napětí z vašeho těla. Právě teď přesuňte vaši pozornost do prostoru mezi obočím. Toto je vaše čakra třetího oka. Je to místo, kde se vaše duše setkává s vaším fyzickým tělem. Je to sídlo naší intuice, naší moudrosti nezbytné pro přístup k pravdě mimo čas a prostor. Představte si právě teď v tomto místě bod fialové energie, pronikající prostorem mezi vaším obočím. Můžete si představit,
jak tahleta krásná purpurová energie proniká hlouběji do vaší hlavy. Rozšiřte tuto energii také ven. A představte si fialové světlo nebo fialovou energii, která vyzařuje z vašeho třetího oka, z místa mezi vašima očima, mezi vaším obočím. Zaměřte na toto místo vaši pozornost a můžete cítit jakýsi pocit brnění. Nebo můžete cítit jakési bzučení nebo nějakou silnou jinou energii v oblasti vašeho čela. Zkuste jít ještě hlouběji do tohoto pocitu a zkuste se napojit na centrum vaší intuice. Nyní si položte otázku, co ve vašem životě byste chtěli nějakým způsobem změnit. A vytvořte si otázku, která by nám na to mohla odpovědět. Požádejte právě teď vaši intuici, aby vám odhalila odpověď. A zůstaňte otevřeni všem informacím, které právě teď obdržíte. Může přijít cokoliv. Všimněte si každé myšlenky, která se právě teď a v tuto chvíli objeví. A zkuste nepouštět do svých myšlenek vaše racionální myšlení. Nijak se nad odpovědí nezastavujte, jenom ji přijměte. Pouze pozorujte, co se právě teď objeví, aniž byste nad tím přemýšleli. Možná vám odpověď právě v tuto chvíli nedává smysl. Nevadí, zkuste si ji zapamatovat a později si ji někam napište. Pokud potřebujete, položte si ještě další doplňující otázky, jednu po druhé. Může se stát, že odpovědi nebudou přicházet. Je to v naprostém pořádku. Pokud stále cítíte, že potřebujete další informace, nechte je, aby k vám přišly sami. Nenuďte je. Věřte tomu, že vaše intuice s vámi bude komunikovat vždy v ten pravý čas. Vaše intuice vás právě teď vyslyšela, a vaše odpovědi přijdou v ten pravý čas, nebojte se nic. S tímto pochopením uvolněte svoji mysl a znovu se zaměřte na prostor mezi obočím. Třikrát se zhluboka nadechněte. S každým nádechem nadechněte fialové světlo a s každým výdechem vydechněte obavy a strach. A zkuste si ve vaší hlavě právě teď anebo nahlas opakovat tyto afirmace. Věřím sobě a hlasu, který ve mně promlouvá. Vše, co v tuto chvíli potřebuji vědět, je mi odhaleno. Jsem vždy ve správný čas. Na správném místě. Moje intuice mě bez jakékoliv námahy vede. Moje intuice mě vede ke všemu, co je určené pouze mně. Jsem moudrá, intuitivní a napojená na své vnitřní vedení. Jsem člověk s nejvyšší inteligencí, která vede moji duši. Naposledy se zhluboka nadechněte a zahýbejte prsty na rukou a na nohou. A vraťte do svého těla vědomí. Vědomí o svém těle. Jemně zatřeste rukama a nohama.
Pomalu otevřete oči a přiveďte své vědomí zpátky do svého okolí, zpátky do reality. Můžete se jemně protáhnout a užijte si pěkný večer nebo den, záleží, kdy tuto meditaci posloucháte. Mějte se krásně.